Ahoj, zdravím vás u nového videa. Zhruba před měsícem vyšla hra, která se jmenuje Miss Survival. Hra je na motivy filmu Mlha. Možná jste někteří viděli, nebo jste možná četli knihu od Stephena Kinga, která teda se jmenuje Mlha, měla by se taky jmenovat, jelikož je to spisovatel. A v podstatě o čem to je, tady ta hra, už z názvu vyplývá v podstatě, že je to hra o přežití. Poslední dobou mě nějak začaly bavit ty survivalovky, takže jsem se rozhodl, že bych to natočil. Obětoval jsem 10 eček na Steamu a koupil jsem si teda tuhle tu hru. Už jsem si odehrál nějakou dobu, hrál jsem, já nevím, jestli týden. A docela mě to chytlo. Je pravda teda, že je to ve vývoji, je to alfa. Ani nevím, jo, tamhlens. Je to alfa verze 0.1.9.1. Uvidíme teda, co budou přidávat do hry. Už vím nějaký novinky, měli by přidat nějaký jeleny, vlky a podobně. Ale to si necháme na potom, až to přidají. No a vrhneme se asi na to. Já dám new game. Bohužel teda se mi ztratí můj save, ale tak co se dá dělat. Budeme to hrát takhle na videu. No a uvidíme. Hra mě teda, jak jsem říkal, chytla docela mě baví, i když jsem každou chvíli nasranej, protože jsou tam debilní medvědi, který mě furt zabíjejí. Ale nevadí, vrhneme se na to a doufám, že to bude všechno v pohodě. Tady to možná pak přeložím a dám titulky český, protože sám bych to nedokázal asi přeložit. Effects, something, fairy seal, nevím, neznám, tak. Jdeme na to. Samozřejmě pokud ty titulky si chcete přečíst, tak si to můžete stopnout, aby jste si to přečetli. No, ta hra teda toho moc neumí ze začátku. Tady jsou nějaký kravinky, jo, že tady nějaká unava, nějaká stamina. Pak je tady shelter, co znamená, že vlastníte baráček, tak můžete rekrutovat nějaký lidi, který můžete zachránit z nepřátelských táborů od banditů. Což je určitě super, můžete jim přidělit nějakou místnost, baráku. Pak je tady mlha, což je jasný. A pak je tam v podstatě, že si můžete udělat luk, šípy a můžete střílet. Na to se určitě později vrhneme, ale tady v tu chvíli bychom měli asi začít. Tady je shelter jako takovej. Je to jako bejská, takže v tom můžeme začínat. Ale to nechci, já si rovnou tady upgradeu inventář. Máme tady rovnou nějaký věci, takže si to vezmeme. Tak, a jelikož je to survivalovka, tak určitě je tady důležitý lootování, tedy vykrádat nějaký věci a snažit se přežít. To je určitě důležitá věc. Já teda musím být opatrný, protože tady jsou, jak jsem říkal už na začátku, otravný medvědi. Hele. Blueberry, to se může rovnou sežrat, až budeme mít hlad. Tak, já teda používám tady to, velmi často si zobrazuju. Média. Tamhle je pan Média. Pane Média, nechte nás na pokoji. Protože ten udělá dub a je po vás, jako jo. Co je tady určitě fajn, co se dá určitě vypíchnout, je to, že je tady takový zvláštní systém, vlastně kdy, jak to říct, kdy se léčíte, jo. Když vás třeba někdo zabije, tak se narodíte, ale jste nemocný, což je určitě fajn. A musíte se vyléčit, jo. Tak, teďka přemýšlím, tady jsme u hotelu, tamhle jsou nepřátelé, tam mají banditi svůj tábor. Tak, já se pokusím nějak vyhnout, protože tady je další spawning medvědů. Tak, hra se natáčí, což je super. Tady je spawning medvědů, teďka když jsem to testoval vlastně, udělal jsem si 3 zkoušky, tak mě napadnul zrovna medvěd, když jsem si hru zapnul. Tak jsem ho rozstřílel brokovnicí. Nějaký klacík. Můžeme to tady vykrást. Dobrý den. Co tady máme? Sekiru. Super. Tak, tady si to otevřeme. Nikde nic. Tady s tím lootováním je to zatím nedodělaný. Já jsem četl nějaké zprávy od vývojářů a psali, že to chtějí vlastně udělat ten respawn těch věcí a podobně, aby to bylo zajímavější. Protože v tuhletu chvíli tady probíhá respawn vlastně jednou za 10 dnů, s tím rozdílem teda, že to není respawn jako, že by se vám ty věci tam objevily, vlastně v těch skřínkách a podobně, ale objeví se vám pouze ty věci, které najdete na zemi, jo, což je takový na nic.
Počkej, tady bychom mohli, tady je motor. Zavři. Není tady motor, je tady baterka, ale motor jo, je tady. Super, bereme ho taky. Ale další sekira, kolo. Tady ty věci je potřeba sbírat. Počkej, vezmeme to od začátku. Ty jsme plný, jo. Jak jsme na tom? Hlad, žízeň, všechno v pohodě. Nic, kašlu na to. Jdu do svého oblíbeného baráku. Já jsem teda viděl pár let's playerů, co už to začalo natáčet a vesměs všichni se ubytovali v jednom baráčku. A ten baráček je mi opravdu taky sympatický, takže tam se snažím dostat. Tadyhle, jak je to auto, to je takový symbol. Tudy se tam můžu dostat taky, ale přímo tady je spawning medvědů, kterýho bych tady fakt jako nerad takhle ze začátku potkal. Takže já se pokusím se mu pokud možno vyhnout. Jsem teda bez energie, bez staminy, ale to nějak zvládneme. Tak, nikde nikdo. Se tamhle už je vidět ten barák, kam se snažím doběhnout. Tak pojď. Tak. Tady je mi klacek. Všechno se nám ze začátku bude hodit. Tak. Super, nikde nic. A tamhle máme hnedka auto, který si teda začneme opravovat. A tady jsou další dvě auta, to je v klidu. Tak, já tam hnedka vložím ty věci, co jsem našel, co znamená. Máme motor. Vložit. Pak tady máme baterku, vložit. A kolo. Jo, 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 a je to všechno. Kolo. Prosít. Tak. Rovnou si můžu sekirku vložit dolů. Dáme si ji asi na jedničku. Tak, teďka se hra ukládá. Dobrý, máme uloženo. Tak. A set a base. Tak, tudíž tady to se stalo naším novým domovem. No a máme baráček. Je takový krásný, útulný. A dá se ještě zútulnější. To je blbost. Prostě zpříjemnit. Tady nahoře máme postel, která je rozhodně fajn. Tady ty dvě místnosti dávám pro ty přeživší, co se mi podaří je zachránit. Takže to je v klidu. Každopádně, mlha zatím nepřichází, což je super. Protože jakmile přijde mlha, tak se tady všude začnou rojit zombíci. A to je dost na houby. Tak, tady jsme našli nůž. Tak ten je rozhodně fajn. Já si tady odložím věci, které teďka momentálně nepotřebuji. Já bych si potřeboval vyrobit campfire. A campfire si vyrobíme tady tím způsobem. Potřebuju teda ještě 3 klacky a 4-5 kamenů. Nevadí, to najdeme. Najdeme to. Já si tady zatím odhážu věci. V tuhletu chvíli. Máme rozhodně daleko do toho, aby jsme si tady začali dělat nějaký úložní prostory, nějaký skřínky. Jo. Ale toho bych se nebál. Nej tam média. I když počkat, já mám tu sekirku u sebe. Takže já... A sakra, přichází mlha. Tak to je zrovna blbý, takhle do začátku. A docela rapidně přichází. Už se stmívá. Pojď. Ono, jakmile přijde mlha, tak se tady všude začnou objevovat zombíci, který nám chtějí natrhnout prdel. Tak, já pozbírám tady ten bordel. A zdrhám domů. Tohle fakt jako nechci riskovat. Nejhorší je to, že tady jsou klacky ve oknech a oni ty klacky můžou rozbít. Takže počkáme, až nám to rozbijou všechno. Jsou zombíci. Ale není ještě žádnej vidět. Je to dost jako strašidelný, jo. A mám tak nějak změřeno, že zhruba 2 herní hodiny trvá mlha. To jsem si prověřil. Tebe zatím není žádný kripl vidět. V tuhletu chvíli je teda ta alfa, je to v plenkách ta hra, takže ty zombíci jsou pouze jeden styl a je to takový o ničem. Jo? Jsou hodně rychlí teda, takže se jim nedá utéct, jako by se to dalo v jiných hrách, třeba jsem Nejste Die, ale jsou to mrchy, které se vám dostanou do baráku raz, dva. Je rozhodně fajn, že zatím neumí otevírat dveře, jo, ani se neumí dostat přes dveře. Ale začíná hudba.
slyší mě ve sluchátkách, možná ji slyšíte taky. Ty ve, kde jste? Zatím není vidět ani jeden hajzlík. Počkej, jak jsme na tom? No, lehnout si na chvilku můžu a asi toho využiju. Lehnu si, aby jsme vlastně tu první mlhu přežili. Jako to začala docela brzo, jestli jsme začali, já nevím, v 8 ráno se začíná hra, nevím. Vy jste to samozřejmě postřehli, já jsem se nepodíval. Hele, už je tady zombík. Kripl. No. S dalším updatem zhruba by měli přijít noví dva zombíci. Jeden zombík by měl jít údajně zabít pouze nějakou silnou bombou, co jsem četl. Tak, hele, a už jsou v baráku. Doufám, že není nějaký nový update, který mi utek. Pojď, schrupni si ještě hodinku. Já nemůžu spát. Kůž. Schrupni si. Tak, už skončila mlha. Super. Super, super. Jakmile skončí mlha, tak vlastně všichni zombíci, kteří jsou venku, tak chcípnou. Tak, něco tady z něj vypadalo, nevypadalo. Kde to je rozbitý? Tady. Tady nám rozbili opevnění vlastně, který musíme opravit. Ale já to opravovat nebudu. Prominu to, že mi tady svítí ten červený štít a místo toho si tam postavíme plot. Protože přes plot se nedokážu dostat jak nepřátelé, teda banditi, tak ani zombíci. To mám vyzkoušený. Tady si vezmu nějaký dřevo, protože dřevo se jako fakt ze začátku hodí. Já jsem vždycky nadával, že ho strašně moc a pak jsem zjistil, že ono se fakt jako hodí, když už si začínáte budovat opevnění, jo, protože tady jsou klasický opevnění. Co dělá tady? Tady vlastně máte tady ty wooden valley, jo, klasický opevnění, jak jsem říkal. A já potřebuji tohlensto. To se dělá z tyček, jo. Nevadí. Tak, natočíme to, ať to dává smysl. A zhruba takhle nějak. Tak, vybuduj to. Potřebuji 4 tyčky, jo. To znamená 4 špejle. Tady mám 3. Takže crafting je taky celkem jednoduchý. Jo, není to nějaký, že byste museli jako Minecraftu skládat třeba věci na sebe a podobně. Ale je to opravdu jednoduchá věc. Tak, no a já jdu ven. Já tam tu kudlu. Já si ji rovnou vezmu sebou. A kde byla? Tady ne. Nahoře. Kudlu si beru sebou. A ne proto, že bych s ní chtěl někoho zabíjet, ale protože se nám bude hodit. Teďka až budu kácet strom. Tak, tím si naštípeme, já nevím, jestli to je břidlice, pryskyřice, nevím. Ale pomáhá nám to vlastně, když zapalujeme oheň, což je určitě rozhodně fajn věc. Takže já si toho takhle trošku natěžím. Tak. Ale dostáváme žízeň, což je docela na houby. Tak, už to nedává nic, takže si to tady pozbíráme. Tak, a potřebujeme teda klacky, takže já si vezmu sekiru. A klasicky poraž strom, že jo. Takže porazíme strom. A budeme muset začít trošku lootit. Budeme muset jít na procházku někam a vylootit si nějaký materiál. Potřebujeme pití, potřebujeme jídlo. To je prostě základ v každý survival hře ze začátku, že jo. Nemáme vůbec nic. Tady z té kategorie. Tak, strom už jsme porazili. Ještě si tady ten špalek porazíme. Tak, ty stromy. Jelikož je to alfa, taková testovací verze, dalo by se říct, tak v podstatě to funguje tak občas, že když porazíte strom, tak z ničeho nic tady ty špalky vám prostě zmiznou. Jo, prostě je to fakt nedodělaný, což je na houby. Tak, jdeme na to. Já bych si potřeboval udělat ten cooking pot, ale ten si asi teďka nevybuduju. Ten si asi neudělám. Ten se dělá, kde je? Tady je. Cooking pot. Jo, já potřebuji jenom vědět zhruba, kam si dát ten oheň. Ten oheň si dáme zhruba semka někam. Tak buduj. Jsou další kamínky.
Jako kamínku teďka ze začátku je málo, ale postupem času jich je tolik, že člověk neví, co s nima prostě. Tak, tady máme nějaký to dříví. Ukaž, co máme tady. Ale cukr, ten se určitě hodí v budoucnu, protože si budeme dělat nějaký obvazy a podobně a na to je prostě potřeba cukr na výrobu alkoholu, jo. Tak, já mám u sebe ještě klacek, koukám. Tady se zbavím veškerýho bordelu, listí, toho ze začátku je potřeba taky kvanta. Super, máme pití, já ji teďka pít nebudu, tu kolu. Máme tady i zápalky, což je taky fajn. Tak, já to rovnou prolutím, co tady je, další cukr. Tady máme, hele, tady máme rovnou flašku, což je rozhodně super. Tak, tady nějaký kladivo. Jo, a tady jsou ty moje věci. Tady jsou zápalky, tak já si dám to. Hnedka na to. Takhle. Tak, potřebujeme upgradeu inventář a potřebujeme prostě zamakat. Jo, oni to rozbili i tady, jo, ty šmejdi. Můžu to postavit? Nemůžu, chybí mi tyčka. Takže to uděláme rovnou tady z toho. Ičko. Craft. Hop. Trvá to teda dlouho, ale už máme plot. Oni prostě přes tady to se nikdo nedokáže dostat. Což je fajn. Ještě to potřebujeme vybudovat tady a tady ty dvě okna počkáme, až nám rozbijou. Tak, Bčko. Tady to. Takhle zhruba nějak. Neuděláme nic. Nevadí, nevadí. Tak, jdeme lootit. Jdeme lootit, potřebuji si najít i nějaký kanistr někde. Tak tohle se rozhodně hodí. Já mám u sebe ještě ten cukr, ten bych tady asi nechal. Tady jsou tady nějaké součástky, není tady nic. To je docela blbý. Že bychom se mohli podívat do té garáže. Beru všechno. Dej mi klacek. On ten nůž je dost drahý jako na výrobu, jo. Tady taky nic není, což je na houby. Tak, mrkneme se do garáže. Tady máme sud, který si můžeme zapálit. Tady jsou nějaký... Tohle rozbijem. Tady je to takový zvláštní systém toho rozbíjení, jo. Všechno se rozbíjí vlastně sekirou. Jo, což je takový fakt jako zvláštní. Auto si ukážeme, jak rozbíjíme sekirou a tak. Hele, ozubený kolečko, to se mi hodí na skřínku, tuším. Pojď, ještě jedna. Tak, seberu tady nějaký dříví, tohle z toho. Dej se tady věci takhle přesouvat, což je taky fajn. Tohle z toho si dáme třeba někam semhle. Tak. Vyhodím tady věci, co mám v inventáři a jdeme teda se někam projít. Tady mám sugar, sugar cane, ne cukr, klasický. V tuhletu chvíli tady nefunguje ani, že by jsme si dokázali něco pěstovat, pokud vím teda. A to by mělo přijít taky s dalším updatem, takže jsem zvědavej. Tak, tady mi chybí, jasně, tady mi chybí kamínky, takže budu sbírat kamínky, klacky potřebuju. Čokoládu tu rovnou můžu sníst. Ta přidává strašně málo. Tak necháme tady tohle, tohle, tohle. A tohle, tady toho potřebuji strašně moc, jo. Vy to nevidíte, nevidíte myš, ono mi to nesnímá. Ale to je v pohodě, ukaž, máme tam, jo, všechno jsme tam nechali. Tak a jdeme se proběhnout. Já to vezmu tudy, protože tam, jak jsem říkal, se spawnujou ty medvědi a hnedka bych dostal přes prdel, což je věc, kterou fakt jako nechci. Tak, co tady máme, klace kámen. Pírko, to rozhodně budu potřebovat. Dřív jsem je prostě zahazoval a pak jsem zjistil, že mi strašně chybí. Tak. Tady ty auta, které můžeme opravit, které můžeme řídit podle toho symbolu, tak jsou rozhodně fajn, ale nikdy v nich nenajdete nic, co potřebujete. Vždycky jsou úplně prázdní. Ale tady je motor, tak ten si vezmu. Protože v podstatě, když to nainstalujete do auta, já se trošičku přešoupnu na židli, takže tak. Když přesunete třeba motor do auta a jezdíte s ním, tak se vám to opotřebovává. Jo, což znamená v podstatě, že za chvíli o to přijdete. A je trošku problém s tím tu věc vlastně najít třeba potom, jo. Takže je to fakt na houby. Podíváme se tady, co bude. Vezmu si nějaký klacky. No a pomalunku, ale jistě už budeme točit půl hoďky. Podívám se, točím nějakých 20 minut necelých.
Počkej, tady je water barrel. Není, to je škoda. Flaška, nějaký dřevo. To se nedá rozbít. Další sekira. Co to leží tady, flaška? Hele, upgrade. Upgrade inventáře, takže to si beru. Kladivo, tohle, to je super. Co tady máme? Vodu, obvaz. Takže bereme všechno. Nůž už nevezmu, to je škoda. Nevadí. Tak, směřujeme k domovu. Já teďka přemýšlím, potřeboval bych najít nějaký kanistr, do kterého bych čepoval palivo z těch aut. Protože to rozhodně potřebujeme, ale já teďka přemýšlím, kde se to dá vůbec jako sehnat. Co se týče spawningu těch věcí, třeba klacky, kamín, kameny a podobně, tak to se tady děje opravdu náhodně a velmi často se to děje před hráčem, jo. Takže já tady takhle běžím, najednou mi spadne kámen k nohám třeba, jo. Je to takový zvláštní systém. Tak, nedoděláš to, jo. Chybí ti tři klacky, ty bychom mohli udělat, ale musím si uvolnit inventář. Tak, už je můžu udělat. Craft. Je to takový zvláštní, třeba noc tady vůbec není nebezpečná, jo. Jenom si musíte dávat vlastně pozor na ty medvědy. Tak, už máme další plot. Protože medvědi jsou tady hodně, hodně ostrý. A když vás napadnou, tak to hodně bolí, jo. Takže tak. Tady máme pírko. Já tady zatím budu mít bordel v těch skřínkách. Ale do budoucna rozhodně plánuju nějaký vylepšení. Tady do té skřínky jsem si automaticky začal dávat jakoby věci do aut, takže to si semka budu dávat. Tadyhle v té malé skřínce mám tady ty věci. Sekirku tu si můžu nechat u sebe. Já bych se mohl vrhnout na rozbíjení aut. Ještě máme teda nějakých 8 minut, takže já to tady fofrem vyhážu. Obvaz ten si necháme u sebe, kdyby náhodou nás něco napadlo. Tohle to si taky můžu nechat plechovku jednu u sebe. Ona přidává jakoby žízeň, nebo když jí sníte, tak vlastně vám ubyde hunger bar žízně. Tak a jdeme rozbít nějaký auto. Protože potřebujeme nějaké ještě součástky. Nějaký klacky, takovýhle věci si vezmu taky. Tak, já teda vidím tady vedle na monitoru vlastně, jak ta hra vypadá. Vidím to tam úplně tmavý, tak já doufám, že vy to vidíte světlý. Že to vidíte tak, jak já. Měli byste to tak vidět podle těch zkoušek, který jsem vlastně dělal. Tak, tamhle jsou auta nějaký, který můžu rozbít. Ukaž, co je tady. Nic, to je to auto, který můžu řídit, jasně. Taky nic. My potřebujeme vlastně tři kola a svíčku a samozřejmě palivo. Tyhle jsou nějaký prázdný, ne? Ani naftu to nemá. Tak. Jsou tady samozřejmě nákladňáky, jsou tady karavany. To jsou věci, které já nemůžu jakoby nějak rozbít nebo něco. Zdá se, tady není kanistr někde, tyhle. Počkej. Tady jsou flašky, ty jsou nám ze začátku opravdu k prdu, ale v budoucnu se nám budou hodit. Taky jsem netušil, proč je jich tady milion ze začátku, ale pak se budou hodit. Ale šíp. Tady jsou nějaký kraviny. Obvaz si vezmu, to je všechno, flašku tam nechám. Ona by jako neměla zmizet, ale tyhle, počkej, kanistr. Já přemýšlím, kde byl, si asi nevzpomenu. Ono jich tady je samozřejmě po té mapě rozsekáno několik, ale kolo. Kladivo, to tu nechám, to nepotřebuju. Nic, rozebereme si auto. Chvilku to trvá teda, ale to bude v cajku. Ukaž, co tady máme. Sekirku, nic, to bych mohl hodit dolů. Nevadí. Tak. Začínáme být malonko unavený, ale pořád jsme v nějakým rozumném limitu. Takže to bych nějak neřešil. S tou staminou je tady často taky problém, protože jakmile vám dojde stamina, nemůžete ani seknout sekirkou nic. Tak v tom jsme našli akorát tohle, to je na houby. Baterku, těch máme docela dost teďka. To
Tady je další auto, ukaž mi inventář. Mám 3 místa, to by se snad eventuálně mělo vejít. Tak, pěkně to rozbijeme. A abych si doplnil staminu, tak já se napiju. Tak, napít se vlastně do sytosti. Ještě nějaká voda zbyla. Zdálo se mi to, nebo se tam něco myhlo? Co mi asi zdálo. Ono občas se tady jakoby ta nějaká rostlina hýbe nebo něco a vypadá to, že tam někdo je, jo. A ještě jedna rána, šup. No hurá. Tyvo, nějaká, jo, svíčka, super. Aspoň, že tak. No a teďka, další flaška, teďka nám teda chybí palivo. Palivo nám chybí a kolo. Jedno? Kolik máme kol? Takže nám chybí 2 kola a kanistr. To asi jen tak nenajdu. V tuhle tu chvíli. Nevadí, nevadí. Odebereme se k domů, kde máme zase plný inventář. To je tady ze začátku opravdu velký problém. Ale to je v klidu. To se jakoby dá přežít, jo. Tyvo, já mi už se pírko nevejde, jo. Nevadí. Hlavně pozor na médiu, protože dub. Lístek taky nevezmu. Stone, jo. Tak, mohli bychom si udělat čističku na vodu. Protože žízeň prostě se tady pak jako hodně řeší. A to je na houby. Kolik je hodin? Bude 5:30. Klacík, ten bych mohl vzít. Super. Popoběhne, možná nám to dovolí. Tak. Tak, jsme doma, super. Tady na to mi chybí 2 kameny. Máme hotovo. Tak. Teďka si přesto můžu udělat grill nebo cooking pot. V tuhle tu chvíli bych s tím asi nic jakoby neskoumal, nedělal. Jenom jsem ho chtěl mít postavený. Máme tady dost tady toho materiálu, což je určitě super. Já jdu ještě do toho auta dát nějaké věci, nějaké součástky. Takže máme tady svíčku, která je teda na 10%, což je velká mizérie. Na 11. Pak je tady kolo, ty vždycky se nachází na 100%. Což je rozhodně fajn a já přemýšlím, že bychom se mohli v dalším díle vydat asi do motelu, kolem kterého jsme šli. Protože tam je dost aut a můžeme tam něco vybrakovat. Tam určitě něco bude a možná i ten kanistr, já už nevím, kde byl. Nevadí, já tady vyhážu tyhle ty kravince. Tak, blbý je teda, hodně blbý, že se tady stakuje opravdu po pár kouskách, jo. Po 8, jo, nejvíc se stakujou asi listy a to je po 32, jo, takže tak, tady si vyhážu bordel. Jako úložného prostoru je tady dost, to se tomu musí nechat, tohle to dáme jinam. Šíp tady dáme taky, tohle to dáme semka. Tak, že já bych si to mohl dát do kufru auta, co? Dáme si to do kufru. Tak, no, myslím si, že asi je nejvyšší čas skončit. Takže každopádně já vám děkuju, že jste se podívali tady na to video. Doufám, že se vám takový úvodní díl líbil. Pokud ano, určitě budu rád za každou podporu, kterou mi dáváte. Je rozhodně fajn. Potěší, podpoří, však vy víte. No, já se budu těšit u dalšího dílu. Já tady rozsvítím baterku. Budu se těšit u dalšího dílu, který bude určitě neméně zajímavý. Asi budu hrát chvilinku za kamerou, budu jenom tady sbírat nějaký kraviny, lootit. Aby jsme vlastně nehráli v noci, jo. Protože jak říkám, noc není ničím zajímavá, nejsou tady žádný útoky zombíku, co, jak by se dalo čekat, nebo něco. Jediný, co se může stát, je, že vás napadne medvěd, anebo banditi, jo. Že vlezete do spáru, ale většinou se to nestává. No, a já tady budu trošku lootit a samozřejmě... Já jsem si kokot zlomil ty vole nohy, nebo co, já jsem upad prostě. To už se mi stalo po druhý, ty vole. No a máme zavázanou haxnu a všechno jsme ztratili skoro. Tak. Já nemůžu běhat. Proč nemůžu běhat? Důvod? Tak. Tady jsou teda naše věci rozházený. Dej mi to. Co ještě? Často bývají ty věci rozházený všude možně. Tak, myslel jsem teda, že...
první den přežijeme bez smrti, nebo první díl. Bohužel se nepodařilo, ale asi máme všechno. Nic, budu končit. Děkuju teda, že jste se se mnou podívali tady na ten díl. Budu se těšit u dalšího, mějte se zatím krásně a do té doby čau.